Záleží nám na tom, abyste jedli lépe. Jak má vypadat maso pro nejlepší grilovačku? Musí být poctivě připravované. Pěkně vyzrálé, ale za normální cenu. Jen šťavnaté masíčko. Tak pojďme mít nejlepší grilovačky s Albertem. Naši řezníci pro vás vybírají vždy to nejlepší. Třeba mimořádné stejky vyzrálé až 35 dní. Pro skutečné gurmány. Albert stojí za to jíst lépe.